Otečka pouhá. Je v pořádku. Pánové, na místa připravte se. Uvidím čáru. Pozor! Odstartujeme, chlapi z Veselé. Ko 4. Hotovo, pěkný čas, na levém terči 16:44 a čas na pravém terči 16:18. Výsledný čas pro chlapy z Veselé 16:44. Takže na hlavní záklonu se nám připraví Hradčany, připraví se Ren Motor Jinolice, Dobší Kamenice A Bukovina, muži.